Přeju vám krásné dopoledne, pondělní, pár minut po deváté hodině. Se mnou ve studiu je herec Matouš Ruml, tak vás tady vítám. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste měli teď premiéru v celetné ulici. Premiéra měla být někdy v březnu? Měla být přesně 10. března, kdy, kdy se zavřela divadla. <laughs> Já myslím, že, že že se zavírala někdy tak v půlce března, že jste to ještě stihli. Nestihli. Ne. Prostě bylo to úplně celé hotové, mm -hmm. a vy jste nevěděli, kdy to budete hrát a jestli to někdy budete. hrát. No, my jsme počítali s tím, že opravdu ten večer do toho divadla půjdeme, protože ještě den předtím uh, jsme hráli. A měli jsme všechny generálky odehrané a, a, a fakt to představení nemělo jenom ten slavnostní výkop, takže ráno přišla SMS, že to je blbost, že se zavírá a že premiéra nebude. Já vím, jak se cítí diváci, kteří se do svých oblíbených divadel vrací. Jak se cítí herci, když se postaví znovu na jeviště. A i když těch diváků je tam o polovinu méně, tak hrajou. No, já musím říct sám za sebe, že, že jsem se na to velmi těšil. I z toho důvodu, že po více jak dvouměsíční pauze, to hraní svým způsobem chybí. Na druhou stranu jsem se hrozně odpočinul a možná i proto ta energie do toho hraní byla jako um, byla velká a cítil jsem se skvěle. Já jsem i z lidí cítil obrovský jako nadšení a, a chuť sledovat ten příběh a, a že tam jsou s náma ti věrní fanoušci. Takže to předávání té energie bylo silnější, než by bývalo bylo třeba v únoru. Nebo no, rozhodně, v určitě. Bylo to <laughs> fakt jako cítit. Um, ta hra je velmi specifická. Je to takové společenství vlastníků nebo vlastníci, řekněme, po americku. Jsou ty americké reálie pro toho, kdo nezná ten příběh přenesitelné do českého prostředí? Samotné reálie nejsou přenesitelné, protože se opravdu jedná o čistě americký téma. Ale ten způsob, jakým ty radní jako jednají, jak, jak zamlčují tu pravdu a jak pracují se lží a s tou minulostí, tak to je přenesitelný na každou zemi, na každou dobu a myslím, že to je to hlavní téma té hry pro mě teda. Protože je dobře, když Člověk tohle vidí a uvědomí si, že to se může stát i s jeho minulostí. Herec Matouš Ruml je dnes hostem radiožurnálu. Ještě pořád jsme v divadle. Společně jsme v divadle v Celetné. Divadelní spolek Kašpar uvedl premiéru hry Protokol amerického dramatika a herce Tracyho Lece. Je to vlastně schůze městské rady. Ano. Pochopila jsem, že bohužel v té hře není jediný kladný hrdina. Pochopila jsem to dobře? ano. <laughs> ta hra se velmi dotýká vlastně i střetu generací a, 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 to, jak mladí houževnatí politici s tím naloží. S tím. A já myslím, že ta hlavní otázka, kterou pak v rámci té schůze tomu mladému houževnatému politikovi se nabízí, tak co vy uděláte pro to, abyste se vzdal teda jako svého komfortu, protože to, že to nějakým způsobem tu událost, teď já nechci být úplně konkrétní, zamlčíme, tak tím si můžete žít tak, jak si doteď žijete a je jenom na vás, jestli to jako jste schopní opustit a, a, myslím, že tohle dává i takovej štěuchanec tomu divákovi, že co my jsme jako ochotní udělat pro to, vzdát se toho svého komfortu a uznat nějakou, nějakou křivdu nebo a to myslím, že i český téma je, v historii má, má spousta takových případů, kdy, kdy se s tím nevyrovnává s tou svojí minulostí. A, a, a kvůli tomu svým komfortu to neudělají. Je to takové hezké nadnárodní téma. A jak je to tady s tou pravdou? Osvobodí nás nebo není pro každého. No, to je hrozně těžký na to odpovědět. No. Já myslím, že je hrozně osvobozující pro jednotlivce, pro ten celeka. Pro, pro tu fungující jako společnost to asi moc ideální není. Mm. Lec v té hře rozvíjí vlastně takovou tu známou poučku, že historii píší vítězové a ukazuje ten nemilý fakt, jak se s manipuluje a když hodně křičíte a jste patřičně drzí, tak prostě nakonec zvítězíte. Mám si myslet, že až půjdu do divadla v letné, že uvidím hru se špatným koncem? Já myslím, že to je na tom divákovi. Mm -hmm. Že, že Někdo si může myslet, že to skončilo blbě, a někdo si díky tomu může myslet takhle: Já to jako nechci. A to hodnocení je, je na tom divákovi, což si myslím, že je velká síla té hry. Jako my neříkáme jasně, co je dobře, co je špatně, je to jenom na tom úhlu pohledu, jak. Jak se s tím člověk vypadá? No? A je to úlevné si po takové hře zahrát Mikulášovi patálie, anebo je to úplně jedno. <laughs> je. je, je hrajete Mikuláše samozřejmě. Je velmi úlevná ta pestrost. Eh, rozumím. Eh, já bych se chtěla věnovat té práci pro děti, ale přes. Eh, Animovaný seriál Datová lhota, který mm -hmm. vysílá Dčko na české televizi. Hlavními příběhy, hlavními hrdiny těchto příběhů je Malý Kuba, jeho kamarád, nadšenec počítačový Marvin. Plus, jak si ještě další postavy, a vy jste je namluvil úplně všechny? Ano. Um, jak najít ty správné hlasy? Podle toho, jak vám jak vypadají a koho vám připomínají? Hmm, to mě velmi pomohlo, protože my jsme měli, eh, já jsem na začátku měl jenom nějaký jakoby storyboardy nebo, nebo návrhy těch postaviček a zkoušel jsem to. Takže když tam byl takový eh, takový plusčí, takový s knírem, tak jsem si řekl, to je úplně typický jako eh, řidič kamionu a jak mluví americký. Tlusty? jak mluví no, Ten mluví prostě takhle, no, tak je takový trošku, no, od a... Jo, rozumím. <laughs> a tohle hledání mě na tom baví protože to je tak kreativní a, a hravá práce, že, že to datovaloho tam mě velmi bavila. Jak mluví Marvin? Marvin je takový skejťák, kamarád a to je, hej kámo, jo je to takový trošku, trošku to také jako barvý, A... <laughs> no a mě potom zajímá, jak se v tom nestratit no. Jestli se namluví jedna ta postava, vy mm. si odpočinete, pak vlezete do jiné postavy, nebo jestli jste schopen v té hlavě to přepínat tak, že prostě to v těch replikách střídáte a jede to samo. Ne, to, to, toho bych asi schopen nebyl, protože tam to je velmi rychlý. Ale jdu po postavách, jdu po postavách a je pravda, že u těch menších postaviček v tom seriálu, kde je to třeba jenom robot, který je vítá nebo, nebo jiný, tak tam jsem si úplně ty jednotlivý jako barvy nepamatoval. Ale vždycky máme tu šanci se k tomu vrátit a, a, a pustila se mi vždycky ukázka, jak jsem to dělala. a snažil jsem se to chytit. <laughs> Takže vítací robot, který se objeví jednou za díl, už je zapomenut. Jo. Uh, no, on, myslím, že tam dokonce dali i nějaký jako efekt, že, že, že jako robot, že ten hlas trošku i upravili. Hmm. Co vás na tom baví jako otce tří dětí na datové lhotě? No baví mě jednak ta, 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 hravost, že, že něco tvořím pro děti a pak, že to je zároveň edukativní, že, že se tam probírají témata jako bezpečnost na internetu, vlastně technická záležitost toho počítače, počítače, co znamená, když tam člověk nahraje fotku na sociální sítě a podobně, tak to téma, který vlastně ve škole jako nemají, tak je to dobrý prostředek na to, jak to zjistit, co je na tom jako bezpečný a co ne. Patron ceny Bystroušky tady se mnou sedí. Tedy ceny za nejlepší audioknihu pro děti. Děti vyberou o prázdninách. Vy jste vlastně loni vyhrál. Vyhrál jste s románem těch Kostihy Prašin? Nebo to bylo předloni? To, já, to bylo předloni a myslím, že jsem jako cenu Bystrouška, nevím, jestli to byla první nebo, nebo teď jiná, jiné místo. To už si nejsem úplně jistý. Ale dostala to ocenění. Já jsem totiž jako v audioknihu, myslím, že ne jako z Když dostala. čtete audioknihy, musí vás to bavit, nebo je vám to úplně jedno, co dostanete do ruky? Je zrovna prašina, je tedy výživné dílo? No, já myslím, že to člověka, nebo toho interpreta, co, co se tom, tím zabývá, tak to asi musí bavit. Protože když ho to ta knížka nebaví, tak se u toho může seknout a, a trvá mu to dvojnásobný jako čas, než to načte. Vy jste přečetl devět Flanaganových knih, tak jsem si říkala, že to vás asi bavit muselo jinak. Jo, to mě velmi baví. Já jako, já jsem začínal na Fantazii, mm -hmm. na Zaklínačovi, a, a já si teď jako plním vlastně takový jako dospívající sen, že čtu ty příběhy znova, objevuju nový a. A fantazii jako obecně mě baví e, velmi, protože jsem takový dobezlužný hravý člověk a a Flanagan píše velmi jednoduše, e, krásně a mně se to vlastně hezky čte. Hmm. Umíte si představit, že byste v tom hrál, když vyskočím z ranku audioknih? Hned, hned si to dokážu představit. Jako... Viděl jste seriál Zaklínač? Viděl. Čistá hrůza, podle mě. Ale myslíte ten nový nebo, <laughs> nebo ten polský? Ten, ten ano, myslím, ne, myslím ten nový. Samozřejmě polský to už je, to je jiná kapitola. <laughs> no tak je, on se na to musí člověk... Když to čte, tak samozřejmě to má jako jiný obrazy, no, ale... Uh, já se dokážu spíš vidět v tom hraničáři. To je taková větší jako pohádka. To znamená Aragorn. Uh, ano, ano, ano. Pán Prstenu. No, ano, ano. Vy jste si musel nechat narůst fousy a trochu zestárnout. No, tak ještě si musím počkat na to. <laughs> Vy jste načetla jako audioknihu i Podivný případ se psem, což je vlastně příběh vyprávený očima dospívajícího autisty. Hmm. Ta nabídka přišla bez zesporu taky proto, že nejenom, že v mladistvě vypadáte, ale máte mladší hlas. Hmm. Udělalo to něco s vámi? Posouvají vás ty knížky, které čtete? A teď asi vyskočím z toho žánru fantazie. Posouvá vás to někam? Určitě. I jako herecky, i jako. Uh, já jsem velmi bojoval, než jsem načítal audioknihy, tak jsem velmi bojoval se svým jako uh, výrazem, že jsem byl hodně překotný a takový zrychlený, a ze zkoušky jsem měl do divadla. A vlastně ta audiokniha člověku musí vyhovovat jak klidovým režimem, a musí si ten klid v sobě najít ten člověk, protože jinak nepřečte tolik stránek za tu frekvenci. A mě tohle to naučilo. A to mi dalo i do té práce herecký, že jsem se tak trochu jako uklidnil a naučil jsem se najít na tu práci, prostě se soustředit se jenom na ten čas, kdy dělám tu audioknihu nebo jakoukoliv práci. Tak to mi hodně dalo. Hmm. Jak se hledá autistický výraz? Já, když jsem to četl, tak jsem si představoval Foresta Gampa. Neboli hlas pana dlouhého a, a, vlastně takový jako bezemoční, bez... Ale musím říct, že podivný případ se psem byla jako jedna z nejtěžších jako audioknížek, co jsem načítal. Protože vlastně, proto se na to ptám. <laughs> protože já tam jsem to nečetl jako za Matouše, jako Matouš, když čte knížku, ale tam jsem to musel číst v té postavě. A to teda bylo na to soustředění, na to vlastně spojovat ty věty, vlastně číst jako by blbě, nejít po smyslu těch vět, ale aby to působilo bezemočně, tak to najít, tuhle tu míru, bylo hrozně složitý. Musím říct, že to bylo fakt... Hodně jsem se zadrhával, pamatuju si, že to byla jako náročná práce. Když skočíme do těch běžných v uvozovkách audioknih, za jak dlouho trvá třeba taková prašina? Myslím, že má tak 250-300 stran. Za jak dlouho je to hotové? No, já mám, většinou to je tak za 6-7 frekvencí a frekvence čtyřhodinová. To znamená, já když mám dobrý den třeba, tak přečtu, můj rekord je nějakých 75 stránek toho hraničářova učně. Ale pak mám den, kdy m, prostě mi to nejde a přečtu jenom 30 a, a nejsem soustředěný a musím jít domů, protože to A jim. když je, přijedete domů a doma slyšíte tati přečti nám pohádku, tak jak vám je? No to mi je dobře. To já, já mám totiž od svý maminky, možná i tam je prapůvo toho, proč dělám herectví, která nám četla pohádky a četla je bravurně a hrála si s postavama přesně, jak to mám jako rád. A měnila hlasy. Měnila hlasy právě. A tak to já mám po svým mámě a, a, a já čtu takhle i svým dětem. A myslím, že to i baví moje děti, teda doufám. Je vám zhruba 35, jestli jsem dobře počítala, a vypadá to, že vaším celoživotním údělem je vypadat velmi mladě, mladší, než jste. Je to výhoda pro herce? No, je to výhoda v tom, že dostávám pořád ty, ty prince a. a <laughs> ty vlastně hezký role, <laughs> takže i když, já když jsem viděl teď moji poslední pohádku a přízdě na koni, když mi vítr zavlál do vlasů a odhalil mi kouty začínající, tak jsem si říkal, <laughs> že, to, že to bude asi jeden z mých posledních Va princů. Jeden takže. z vašich posledních princů. No a je to hraní v pohádkách taková pohoda, jak to vypadá? Jo. Bo já si to natáčení jako hrozně užívám, protože uh, mě ty a já vlastně většinou mám nějakou jako i, i do toho nějakou jako akci a tak, takže šermování a jízda na koni a, a je to venkovní natáčení na, na českých hradech a zámcích a. a já jsem jako zatím nezažil jako takovou jako špatnou zkušenost hmm. při tom natáčení. V té poslední pohádce, což byla princezna a půl království, jste měl jako Honza, e, mentora, kruce, rytíře, kterého stvárnil Marek Eben. V té předchozí pohádce princezna a písař jste měl zase jako mentora Petra Nárožného. Koho byste tak v soukromém <laughs> životě raději poslechli? <laughs> e, no, teď jako bez, bez, ohledu na ty role. <laughs> No, oba jsou to velmi, velmi vzdělení, jako pánové a, a já jako nikdy jsem si z nikoho nebral příklad, ale zrovna z těchto dvou pánů, jako si myslím, že je dobré si brát nějaký jak životní, tak jako názorový. jako nemusí člověk si úplně jít podle toho, jak žijou oni, ale, ale je dobré ty poslouchat. Hmm. Vy jste neměl nikdy žádné vzory, plagáty nad postelí, ve na svém chlapeckém pokojíku, nic takového. Jasně, ne, neměl, no. Takže vlastně to, že si z některých lidí chcete něco vzít, se dostavilo až později? Ano. Až vlastně na škole, no. Mohl byste ještě někoho jmenovat? No, já jako nemám, fakt jako nemám konkrétního člověka, ale ale my, my jsme na škole dostali takový úkol, kdy jsme měli napsat něco o, o, o významném českém herci nebo herečce a, a já jsem četl já jsem četl memoár. Eh... Teď nevím, jestli to byl pan, No, teď si ne, nevzpomínám to no, ale, ale tam, mě oslovil, tam mě oslovil nejvíc ten přístup k té práci právě. Ne samotné jako život toho člověka, a, ale ten přístup k té práci, jak, jak se kvůli roli učí a podobně. Mým dnešním hostem zdržím u toho, jak se vlastně hraje emoce nebo kvalita, kterou v sobě nemáte v inscenaci Úplné zatmění. Jste hrál prokletého básníka Artura Rimborda, který se zamiloval do svého staršího kolegy Paula Verléna. Což asi jako heterosexuál nemůžete úplně pochopit, tak jak se to hledá, ta, ta pozice, jdete se s někým poradit třeba? Ne? Já, jsem, já jsem to vnímal jako čistě tu emoci, no. takže to pro herce vlastně jako je jednodušší, je než se zdá. Je to láska? Je, no, nebo já jsem jako postava, jako herec jsem tomu musel jako věřit a dát stejnou kvalitu, jako kdybych, se jako, kdybych tu emoci hrál jako výsulí. A jaké to je lípat se s mužem? Je to divný. <laughs> No, uh, já se omlouvám ale, <laughs> za takovou přímou otázku, ale... Ne, je to, je, to, je to samozřejmě to divný, jako ne, nepociťoval jsem u toho žádný jako uh, uspokojení nebo nějaké vzrušení, a ale nedá čistě po té se to nějak jako emoci... třeba? Dá, dá, dá když si se dělalo, že se dala ruka přes ústa, jako a pro diváka to se to nevidělo, ale to zrovna tady v tom, kdy, kdy Rembo s Verlénem i celý ten příběh je tak jako dohromady spojený a, a my jsme v tom byli tak jako ponořený, tak to moc úplně nešlo. Takže do toho jsme šli vlastně jako naplno. Ale prostě ve chvíli, kdy jste v té postavě, tak se takovéhle věci neřeší. Hmm. Vlastně nikdy jsme to jako nerozbírali, že... že... Prostě to k tomu patřilo nějak, no. a, a mě to vlastně i pomáhalo v tom příběhu, jako v um, herecky, že, že ta emoce se pak jako líp i hraje a, a, a nějak jako nastaví. Kdo z těch dvou na tom byl vlastně lépe z vašeho pohledu? Když se bavíme o tom vztahu dvou mužů, který byl milostný. Já myslím, že to je, to je zrovna ten ten komplikovaný jako vztah. Velmi komplikovaný je, Že si myslím, že ani jeden to neměl jako jednoduchý a, a vedle Remboda na druhou stranu, kdyby byl kdokoliv, tak vybouchne jako úplně, protože já jsem, když jsme to zkoušeli, tak mě strašně bolela hlava protože než jsem pochopil jednotlivý filozofický jeho jako postoje a, a já jsem si to potřeboval rozebrat jako do detailu, protože jsem tomu fakt nerozuměl. A kolega Petr Mikeska s Pavlem Kekem s režisérem byli, byli vlastně o rok napřed, protože to dramaturgicky rozebírali a já jsem mi hrozně brzdil a říkal jsem jim, počkejte kluci, já tomu nerozumím, já to, já, mě z toho fakt bolí hlava, pojďme si to, já to potřebuju od začátku, co ti myslel. A bylo to jedno vlastně z, taky z nejnáročnějších jako, zkoušení na, na ten mozek pro mě. Takže já si vybírám samé náročné kousky tady pro ten náš rozhovor. Ano. Nejprve autistů, <laughs> <ten to. laughs> Ale vlastně to byly obrovský výzvy pro mě a obrovský herecký příležitosti a, a mě to každá z těch rolí, jak, jak, jak z audiokničky, tak, tak na divadle, tak mě posunula a, a mám pocit, že mě to jako obohacuje a otevírá. A co náročného tam máte teď pro letošní sezónu? Pro letošní sezonu mám protokol a to byla nová zkušenost hlavně z s, s vnímání jako diváků, protože hrajeme v aréně a to, tohle si hrozně užívám. Začínám objevovat to blízký hraní i vlastně dozad, že, že ten herec na tom jevišti sedí a, a má za sebou ty diváky a, a musí být vlastně přítomný po celou dobu toho představení. Je to... Jak to vlastně můžete hrát pro všechny, když jste obklopeni? No, já myslím, že, že není přenesitelná ta, ta, to, co jakoby herec jenom říká, ale to, jakým způsobem je přítomný na tom jevišti. A tady jsme opravdu měli i systém toho zkoušení, že jsme od začátku byli, vlastně jsme jeli skoro celou hru, jeli jsme to po půlkách a byli všichni, jsou pořád všichni na jevišti a, a Hlavní, podle mě, motor toho představení je to, jakým způsobem tam všichni ty herci jsou jako napojený na sebe. A jakmile tam je tahle energie, tak to ten divák cítí, i když vidí jenom záda toho herce. Ptáte se na Lexu z těch otázek, je tady asi pět včetně toho, jestli se Lexa někdy vrátí, jak na tu roli vzpomínáte, jestli už vám třeba trošku neleze na nervy, co je tady dál. No, zatím odpovídejte, <laughs> se podívám. Dál. <laughs> no, bylo období, kdy mi to lezlo na nervy, ne samotná ta postava, ale, ale ten jako zájem těch lidí. A vlastně teď zpětně si uvědomuji, že spíš ten způsob toho jako potkání na ulici a to, že lidi volají jako hele Lexo. Tak to mi svý doby mi to vadilo, ale už jsem to přijímul a vlastně mi to nevadí, no. jde mi ten, o ten přístup a, a jakmile to jako v rámci nějaký jako nějaký slušnosti, tak jako je to v pohodě, ale zažil jsem i jako takový jako nejapný eh, narážky no. a, a to mi tak jako když člověk má jinou náladu, má děti a je na, na, na výletě na kole a potká ho banda trošku připitejch jako a chce se kamarádit s lexou, tak je to. Jo, rozumím, no. rozumím. A co takhle kambeku? Kambek kambeku. Dal byste si, kdyby to bylo možné. Já Asi jo. Já jsem, já jsem dlouho o tom uvažoval, říkal jsem si, to se asi nevrátí. Měl jsem takový období, kdy jsem si říkal, už by to bylo oživování něčeho co bych si nebyl jistý, kam by se to vrátilo. A teď čím delší je ta pauza, tak tím si říkám víc, že by to vlastně bylo zajímavé. Vy jste zmínil svoje tři děti. Kolik jim je let aktuálně? 11, 7 a roka půl. Jste začali velmi brzo. Je to výhoda mm. mít děti takhle brzo? Já si myslím, že je. To takhle. Není to žádný omezení. Spousta lidí to bere tak, jako, že, že nemůže dělat svoji práci a to, ale to je hrozný kec může. Člověk jako s nima může dělat, takže pro mě to omezení není naopak. Tak asi kluci to mají trošku jednodušší, když se o ty děti nestarájí. Je to pravda, ale že to mají jednodušší, ale i tak si myslím, že v tom nastavení jako nemusíte, no, s těma dětma se dá zvádat jako ledacos, no. Chápu, že pro ženu je to náročnější. Původně jste měl vysněné číslo sedm, už jste ustoupil. <laughs> už jsem skončil. <laughs> Jak to víte? Tři jsou, no, <clears throat> No právě, že při tom, abych já byl i schopný právě tý svý ženě trošku pomáhat doma a, a, těm dětem se taky nějak věnovat, tak tři jsou tak jako počet akorát, abych e, stíhal i něco si třeba přečíst a tak. Změnilo vás to? Jste děti? Mm -hmm. No, změnilo mě to, jak se to, asi, asi, asi s tím jako, s tou mírou zodpovědnosti a, a v tom, že tu práci svoji neberu tak moc vážně, jak bych ji asi bral, kdybych ty děti neměl. Na co si nejčastěji hrajete s dětmi? <laughs> My jsme zrovna teď postavili raketu SpaceX, takže jsme teď hodně raketáci. Ale... Už jste v ní odletěli? Nebo... Děti, v ní víte, já se tam nevejdu. Jo, takhle. Ale je takže to, je z velký to je skutečně krabice. jako něco většího z krabice? Je to, je to z velké krabice, ale, ale tak, takhle. No. My většinou rozebíráme, když, když je nějaký téma takhle aktuální, tak tak teď jsme si hráli na raketě. Takže řídící středisko tátá a děti letí. No, já právě jako hlasově, já jim odpočítávám, takže já jim dělám ten jako T 10 a tak. U toho bych ráda byla. Herec Matouš Ruml byl dneska hostem radiožurnálu. Děkuji za upřímnost, za váš úsměv, ať se vám daří. Vám taky děkuji za pozvání. Lucie, výborná od mikrofonu, přeje hezký den, ať se dneska daří i vám.